Musím uznat, že je to mocný prsten. Že ano. Můžu s ním vyrobit, cokoliv mě napadne. Ta síla. Můžu si to zkusit. Nebuď nezdvořilý. Jo, nemůžeš jen tak někomu říct, aby ti půjčil svoje osobní věci. Co je to s tebou? Mrzí mě to, Beast Boy, ale prsteny síly nosí jen členové Green Lantern Corps. Ale Beasty ho hrozně chce. Chce tenhle skloučký zelený prsten síly. Potřebuje ho. Dejte mi ho! Co to do tebe vyjelo, kámo? A proč o sobě najednou mluvíš ve třetí osobě? Já nevím. Asi za to může ten prsten. Úplně z něj vyšiluj. Chápu to. Pravda. Moc může mít na lidi velmi negativní vliv. Obzvlášť na lidi s omezenou mozkovnou. Ten prsten je tak neuvěřitelně mocný, že si musím každý den recitovat svoji vlastní přísahu, abych si připomněla, jakou má sílu. Já přísahy miluju, řekni nám jí. Já, Jessica Cruzová z Green Lantern Corps, slibuji, že si budu vždy naplno vážit neskutečné síly tohoto velmi mocného prstenu síly. Ta síla! Beasty ho nutně musí mít! A protože je tak neuvěřitelně... Hej, můj prsten síly! Teď už je to ale Beastyho prsten. Jeho síla bude má! Hned mi ten prsten vrát! Nikdy! Můj prsten! Kam se poděl? To je můj kouzelný klobouk. Asi někam zmizel. Ale žádný stres. Já, Zatanna, tě ho vytáhnu zpátky. Promiň. Aha, taková ostuda. Občas člověk tahá jenom králíky. Jdu dovnitř. Co, do klobouku? Ne, to bych určitě nedělala. Ty jsi ještě nebyla v kouzelném klobouku? Ne, nikdy. Nebylo by to bezpečné. Je na něm napsáno, abys do něj nechodil. Zakaz vstup. Prsten. Beast Boy ho musí za každou cenu mít. Mám toho dost. Teď tam jdu rozhodně taky. Jess, vůbec nevím, co v tom klobouku je, ale musím svým kamarádům pomoct. Jdu dovnitř. Já taky. Chci vidět, jak to tam uvnitř vypadá. Titáni, musíme jim pomoct. Přesně, Robine, všichni za mnou. Řekla bych, že to v pohodě zvládnou sami. Nemusíme tam přece skákat úplně všichni, že ne? Ne, bylo by nás tam moc a všichni by si nás pletli. Ano, to zní rozumně. Z produkčních důvodů zůstaneme tady a budeme se dívat na mafinové války.